Vážení kolegové, vítám vás na dnešní tiskové konferenci, která má poněkud odlišné obsazení oproti těm obvyklým předzápasovým. Abych to vysvětlil, dnes oficiálně oznamujeme započetou spolupráci s Petrem Švancarou a já myslím, že více vám tomu už řekne pan předseda představenstva, pan Václav Bartoněk. Takže, jak bylo sděleno, moje účast jako je v roli výjimka potvrzuje pravidlo, takže na ty tiskovky chodí jiný. Je slušný sdělit a v jistým směru ukojit zvědavost veřejnosti vztah Petr Švancara a klub. Ta součinnost těchto dvou subjektů jako, nebo osob je v té nosné sféře oblast marketingu a to způsobem, že rutinní záležitosti v oblasti marketingu jako klubu si dělá klubový marketing a na buď vytvořený, natypovaný jednotlivý projekty je součinnost marketingu klubu z, já to nazývám pracovně, marketing Švancara SRO a tyto dva subjekty vlastně spolu působí na jednotlivých projektech. První je tady ten projekt Vyprodáme Srbskou. A popřípadě jako v některých projektech, který dělá Petr Švancara jako jaksi ke spolupráci jako nebo k nějakým výkonům a činnostem bude přibírat prostě lidi z klubového marketingu. V té oblasti sportovní jsme se zhodli a dohodli na spolupůsobení Petra směrem ke klubu prostě v tom okruhu výběra vyjednávání s vytipovanýma hráčema. Takže to je sdělení za klub mými ústy a já si myslím, že Petra jako na to naváže. Tak já vám přeju taky dobrý den. Samozřejmě jsem na tu nabídku, nebo že jsem tu nabídku rád přijal tu spolupráce, takže to jenom okrajově k tomuhle. Samozřejmě se na to těším. Myslím si, že pro mě to není ani nic nového. Myslím si, že to jsou vody, které mám rád, ve kterých se ještě plno věcí mám co učit, ale těším se na to, že ta spolupráce bude, věřím, že i pomůžu. A tenhle projekt je takový startovací, co se týče marketingu, co se týče vytipování a pomáhání hráčů, tak samozřejmě tam je to taky věc, která mě není úplně cizí, takže na všechny tyhle části se těším a hlavně je důležité, aby byl platný, aby ta kvalita ode mě byla, aby to nebylo jenom, že jsem tady a vlastně ta práce by nebyla vidět, takže určitě to není o mně, je to o nějakým týmu, který teďka se nějakou formou jsem se stal jeho součástí a jak říkám, věřím, že ta kvalita z mé strany přijde a jinak jsem tady zbytečný, takže tak jak jsem vždycky jako hráč říkal, že pokud jdu hrát zápas a nejsem vidět, nebo nejsem schopný pomoct, tak nemá smysl ani, abych tohle dělal nějak, nebo abych přistupoval k tomu jinak, takže pro mě ty pravidla jsou, nebo na sebe jsem furt přísnej a věřím, že opravdu se stanu součástí toho týmu, který pomůže té Zbrojovce, ať už marketingově, nebo i z pozice toho člověka, který bude pomáhat s tím A týmem. Dobře, já nyní poprosím o vaše dotazy. A asi se tom tak nějak to teda jako vyšlo, že to je na Plzeň, nebo se jste s tímhletím otáhli, jak skončí pan Kudela a mohl přijít Petr Švancara?
Myslím si, že co se týče třeba projektu Plzeň, to znamená projektu, který za dva dny jsme dělali v době, kdy tady ještě pan Kudela byl, takže já bych v tom nehledal nějakou spojitost, ani bych nehledal něco já a on. Prostě to bylo, já jsem teďka tady, on tady skončil a hledáme v tom spíš to, co je před náma. Věřím, že těch projektů bude víc. Sám doufám, že se podaří projekt dostat zbrojovku za Lužánky, ale to je věc příštího roku. A takže teďka, jakoby, aby jsme trošku odpověděli, nebo já bych i na to odpověděl, co se týče té Plzně, tak to bylo ještě v době, kdy tady sportovní ředitel Kudela byl, takže to není, v tomhle bych nehledal úplně nějakou spojitost. Možná je to zhoda náhod, ale určitě to není na úkor toho, že jeden končí a druhý nastupuje, to bych v tom úplně nehledal. Máš teda plán dál v rámci zdrojovky? Tak asi ten nejdůležitější projekt a věřím, že se to povede, je opravdu dostat zbrojovku za Lužánky na utkání. To znamená, je to ještě trošku samozřejmě delší cesta, protože ten samotný stadion potřebuje několik povolení, ale věříme, že se tam podaří uskuteční přátelské utkání. Nebuď tak skromný, jako řekni, že prostě už se odehrávají konkrétní věci, jako tak, jak byl jo, tady ten projekt, vypadáváme Srbskou, tak se zrodil nápad, ten projekt, se spuštění kroku jako na realizaci rekonstrukce Lužánek, tak ho prostě udělejme způsobem, pro co jsou Lužánky, jsou pro poháry a s kým se hrálo poslední pohárový utkání, byl Rapid Vídeň. Jako to za, opravdu jako se odvíjí už konkrétní kroky jako na uspořádání jako prostě někdy na konci března utkání s Rapidem jako a potom utkání, jako že by se si mohla si spustit to zahájení té rekonstrukce. Takže přátelá to pět. Takže zase marketing Švancar SRO jako a tady prostě lidi z klubového marketingu se pustí jako za tímto cílem. Konec března to je soutěž plné proudu, je tam nějaká pauza? Reprezentační pauza. Dokonce to vychází na exkluzivní termín, kdy je hodně volna. Mělo by to být Bílou sobotu. Bílá sobota. Takže věříme, že se to povede. A já jsem rád, že jste to řekl za mě, to se málo kdy stane, že někdo něco řekne za mě. Ale tak ty tohle už je jako věc, kterou zase je potřeba třeba i to říct, že už se o tom bavíme delší dobu. A zbrojovka prostě za Lužánky patří, to je jasný, kdo jiný by tam měl hrát. Takže Rapidem, jak to proběhlo, to jednání? Probíhají. Mm-hmm. Jako, já se na to dívám hodně optimisticky, že už bylo jako dost času, jako, aby byli schopni říct ne. Myslím, že pro ty fanoušky to bude mega zážitek, že to bude prostě něco neskutečného zase a uvidí opravdový fotbal, protože tam je rozlučka, to nebyl opravdový fotbal, tady tohle už bude o fotbale.